Mercedes-Benz má tradičně dvě velikosti dodávky. Ta menší se už od roku 1996 jmenuje Vito. Od stejného roku je od ní odvozena i osobní luxusní verze, kde se ty názvy měnily. Nejdřív to byla třída V, pak to bylo Viano, a v současné generaci 447, vyráběné od roku 2014, je to opět třída V. Zatímco Vitem jezdí řemeslníci, instalatéři nebo pekaři, tak přijdou V lidi, jimž pán Bůh požehnal dětmi, ale hlavně, hlavně penězi. Moc, opravdu moc bychom po tomto praktickém voze, toužili i my chudší. Je to vůz praktický, totiž i velmi prestižní. Jenže máme smůlu. Na volném trhu ojetin se ty auta v podstatě nevyskytují. Kolem těch bohatých lidí, co si to pořizují, nebo řekněme úspěšných, totiž od první chvíle panáčkuje různý obslužný personál, jejich příbuzní a tak, kteří říkají, hele, až to budeš prodávat, dej mi vědět, určitě to chci. Takže prostě ani k prodejcům naproti účet ani do bazarů ty auta moc nepřijíždějí. I já jsem proto nedokázal vám sehnat ojetinu třeba starou 6 let třeba za 600 000. Taková auta v podstatě neexistují. Sehnal jsem skromnější specifikaci nového vozu, respektive vozu rok starého za podívejte se 1 690 900, řeknete si to je teda ojetina. Stejné auto nové by stálo dneska 2,3 milionu. Obě jsou to ceny, včetně DPH. Právě jste schlédli úvodní část nového bazaru. Celý je k dispozici na Auto.cz Premium Plus a to už nyní. Odkaz najdete dole v popisku.